Star. Víte, jak se to říká, pokud se chcete něčeho zbavit, tak to půjčte. A Aleš taky něco půjčil. Aleš, ahoj. Čau, Vláďo. Čau, tak co si půjčil, prosím tě? Prosím, já jsem kámošovi půjčil paleťák. A on je to hrozný tatar a auto už má tady, ale paleťák mi furt ještě nevrátil. Já bych mu nějak důrazně chtěl připomenout, že bych ho chtěl zpátky. Jasně. Máš nějaký tip, jak na to? No, on je dost žálivý na svým manželku. Dobře, tak já to zkusím. Dík za tip a vydrž na telefonu, jo? Jo. Haló. No, dobrý, prosím vás, to je pan u telefonu. No, dobrý, tady barák, prosím vás, buďte tak hodný a dejte mi k telefonu vaši ženu. Děkuju. Koho? No vaši Koho ženu, ta, se kterou žijete. A proč jsi moji ženu? No tak to snad řeknu jí a ne vám, jako tak dáte mi ji, prosím vás, nebo... Co, jako, co chceš moji ženu, co jsi na... Nebo zatím nic, jako, dáte mi k telefonu, prosím vás. Co? Proč bych ti dával svoji ženu k telefonu? To nechápu. No já taky ne, poslouchejte mě, jako co vyvádíte, helejte se, já bych jí zavolal, ale nemám na ní číslo, mám číslo na vás, takže no prosím vás, dáte mi... No číslo na moji ženu? Jako proč bych ti jí dával? Helejte se... To se nemyslíš vážně, ne? Ne, zdržujete mě, dáte mi Lucinku k telefonu? Jak Lucinku, proč bych ti dával svoji ženu k telefonu, to nemyslíš vážně? Ježišmarja, další žárlivý pitomec, ty vole, já se z vás... Jo? Hele, klídek, jo? Dáte mi k telefonu? No nedám ti svoji ženu k telefonu. Tak dobře, tak mi dejte na ní číslo. To snad nemyslíš vážně, proč bych ti dával číslo na svou ženu? Ne, no protože s ní potřebuju mluvit, pro boha, ježišmarja. A s ní potřebuješ mluvit, vůbec ní nepotřebuješ mluvit. Já tak poslouchejte mě, já s ní chci na večeři prostě, ano? Cože? Na večeři s mojí ženou, no, to nemyslíš vážně. No pracovní, pro boha, ježišmarja. A co jako si máš za práci, no nemyslíš vážně, ne? S mojí ženou teda nikdo chodit na večeři nebude. A poslouchejte mi, koukám, že to z vás nedostanu, tak prostě má, já to dobře. Nedostaneš. No za já jí zavolám do práce teda, no. Cože? No. Jak jako, to neexistuje. Jako, že jí nemám volat? Já s ní potřebuju mluvit, ty vole, víte co? Tak já se s váma nebudu tady rozčilovat, prostě tak já za ní skočím do práce rovnou. Bude to nemyslíš vážně? Za mojí ženou teda chodit frajere nebudeš. To ti teda říkám nebudeš, jestli je tvoje tohle číslo, kterýho voláš. Počkej, já se tě najdu a uvidíš frajere. To neskoušej, vůbec to neskoušej. Pomsta. Je sladká. No, nazdar Ludvíku. Co? Kdo to je? Co to je zase? No, nazdar, tady Aleš. Co? Co tam děláš? Ty tam byl nějaký pl? Ale buď úplně v klidu, to byla pomsta, ten paleťák, jak jsem tě kučoval. Jsi normální, Aleš. Ne, počkej, kdy mi ho teda vrátíš? No, víš co, jako mě se podařilo prorazit u něj gumu, no, takže... Počkej, si děláš ze mě srandu, ne? Ne, víš co, jako... Prostě neměl jsem prachy a neměl jsem čas to nechat ještě opravit. No, jsi teda výborný, to ti fakt ještě něco půjčím, hele, jako. Hele, buď v klidu, do víkendu to máš fakt na zahradě zpátky, fakt. No to jsem zvědavý teda, ale zatím čau. Tak čau. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.